No hejdej. Natočím to u Segry. Tabletu já to nemám, jo, takže se to smůla. Ale bude se to načínat celkem dlouho, no. To prostě ti bude jak lídá. To se týká se. Zabil tě bráno, vtipný. Já jsi zabil, super. Super, no tak se... No jak si to hraje? Já jsem tam měl, to prdele. Teď jsem měl. Tyjo, level up! Máš, ty vole, má 21 dia. Skvěle. Má 21 dia, svěž prdele. Ty vůbec. Terry? Hej, Terko, jak se chceš jmenovat? Jak se chceš jmenovat, vejdej? Bruča. Bruča? Ok, jak se budeš jmenovat? Bruča? Bruča, jo? Jo. Kapu. Badr. Rumča Z. Nekon. Super, jo, tak lidi. A ještě. Já si chápu, všechno mám vše. No, tohle video bude nějaký krátký celkem, no, krátký. Tak, to je Hejdej Farma. To jsem říkal na začátku videa. Vem toto. Vůbec neumíš hrát? Umím to. Jo, pátej. Už budeš mít Jsi čestné. dobrý, děkuji ti. No prosím. Dej mi to aspoň do 15. Já už jsem to neměla. Dopa. Ty vole, 10 level kokos. Ty vole, nemám to. No. Asi méně. Korun. Jo. No, zřejmě. Tady budeme, no tak jako poprvé. Tady budeme Lego 7, jo. Budeme tady dělat. Tady budeme dělat. No. Ale ještě, jo, ukazuje. Tak, tady něco na... No, nevím, neukazu vám nic asi. A tak, tohle je naše třetí video. Druhý, třetí. No tak třetí. Omlouvám se. Ale jako nebude to na YouTube. Nebude to ale ne. Sakryš? Sakra. Tak není. Tak jo. Level 7. Já vypiju kostiky. Bože, jdi do prdele s tím posratým kostikem. Věděla jsem to vypila. Tak a tohle je vlastně Raystrom GTA 5. Terko, to je Hejdej. Tak Hejdej Farmička. Padej. To bude na YouTube, že jo? Ne. Dobře. Tak 3 vajíčka. Okay, 3 vajíčka utratíme potom. Mě to trápí, já se abych nešetřil. A Podívej se, jestli tady něco může. Vůbec nejde. nemůžu. Se ti utratil 3 koruny už. Cože? No.
Já jsem ti utratil 3 koruny. Ano. Ale 20 korun jsem ti za to krávy můžeš mít. Mega. A já mám nápad. Čum. Páďo za to utratí nebo vás. Tak lidi, a tady se bude dělat co chci. Protože já jsem jako rebel. Jako správný rebel. Teda koko. To je správný rebel. Tak já se kde utratím penízky. Jinak krok. Nemáme 20 korun. 50 kráva. No tak Tady víc. to si můžeš brát. To je všechno moje? To je jedno. Můžeš si brát, kdo chce. Samozřejmě lidi ne, co? Jo, prostě když se na tohle video díváte, ne? Super, jsem to utratil nějak. No, to dík muziku, jo? No, díky. My neutratil díla. Tak máš 23 dia. Měla Neměla. Neměla? Jo, on na začátku. Tady na začátku. Kolik budeš procenta? Kolik vole? Úplně to vypni. No, to je nějak hloupej. Tak na první. No tak chceš 2? ale ty chceš chleba, no sorry. Máš 2? A už není. Já se chleba. Jestli bych chtěl postupit, nevím, kde jdu zíru. Protože to má taky. A mluvil. Jo, tohle je Heyday farma vlastně. A když se podíváte, mám 0 všeho. A za chvilku musím konec tohle videa Hunting Racecraft. Neumím to nazvat. A tak dále. Ty to chceš tak, jak já to mám? Kdo? Ty to máš 6 roku, já 8, ale jako, nevím, ty tam něco poupala, že? Já to četl a to nebudu. Prostě mi ukážeš, že máš to zapínání, ty to chceš změnit, jako? Tak já jsem toho nemocná. A za chvilku bude asi Jo, tak už natáčíme 8 minut. už natáčíme 8 minut. A něco ještě. Před chvilkou to bylo už 7. Jenom. No 9 minut. A tak počekáme pole. No to je spíš nějaká byla. Tak, papa, a uvidíme se u dnešního videa.